Dopoledne a vítám vás na konferenci Internet Advertising Conference 2017. Vítám vás v Clarion Hotelu. Jmenuji se Helena Šulcová a jsem velmi ráda, že i letos vás mohu provázet celým dnem této konference. Ráda bych vám připomněla, že pořadatelem tohoto 10. ročení, stejně jako těch předchozích, je SPIR, Sdružení pro internetový rozvoj, a já bych na úvod poprosila výkonnou ředitelku SPIRu, paní Kateřinu Hrubešovou, aby přišla sem za mnou a také vás pozdravila. Dobrý den, paní ředitelko. Já jsem vždycky stručná, nebudu vás zatěžovat velkými zdravicemi. Jsem hrozně ráda, že jste přišli, je to 10. ročník. Já jsem s váma hrozně ráda, je to dobrá práce, baví mě a je to výkon po tolika letech. Jsem ráda, že vás čím dál tím víc a že některé z vás už neznám, což je dobrá známka toho, že ta branže je tak ohromná, že nejsem schopná se zapamatovat všechny. Bavte se, užijte si to, přijďte na afterparty, doufám, že se i něco nového dozvíte a mějte se krásně. Děkuji. I my moc krát děkujeme, to byla Kateřina Hrubešová, výborná ředitelka Sdružení pro internetový rozvoj, tedy sdružení, které je pořadatelem této konference. Samozřejmě poděkování patří také partnerům této konference, pojďme na ně. Generálním partnerem konference je společnost O2 Media, kterou můžete navštívit v jejich relax zóně u vstupu do tohoto sálu. O2 Media pro vás připravila také soutěž, a to o mobilní reklamní kampaň O2 v hodnotě 30 000 korun. Pokud se tady budete chtít této soutěže zúčastnit, tak běžte zkrátka na stánek O2 Media a tam se dozvíte podrobnosti, navíc je tam moc hezky. Hlavním partnerem této konference je Oracle, kterou také můžete navštívit samozřejmě ve foaje u jejich stánku, který najdete u sálu Data RTB. A i Oracle pro vás připravila soutěž, a to o tablet. Podrobnosti se dozvíte buď o hostesek, anebo právě u stánku ve foaje. Partnery konference jsou Adform a Hypermedia, i jejich stánky můžete navštívit ve foaje. No a dále děkujeme partnerům Deo Ogilvy Czech a Red Media. Mediální partneři jsou M-Žurnál a Mediaboru a produktovým partnerem konference je STRV. A produkci konference zajišťuje společnost Internet Info. Samozřejmě všem partnerům mnohokrát děkujeme. Ještě bych vás ráda upozornila na jednu věc, kterou samozřejmě vy, kteří jste byli už na těch předchozích ročnících, dobře znáte. Tento sál se za chvilku rozdělí na dva sály. Do toho druhého sálu budete chodit kolem dokola, kolem výtahu. Samozřejmě dva další sály jsou potom ve foaje, to jen abyste věděli, protože vy máte samozřejmě všichni program, takže víte, co kde, v jakou dobu probíhá. Já vám to ještě budu v průběhu konference připomínat. Takže to je jedna věc, že tedy nejenom tento sál, ale i tři další sály budou k dispozici pro různá vystoupení a přednášky, kterých se můžete zúčastnit. No a nezapomeňte také na to, že na té kartičce nebo respektive na tom programu máte podrobnosti, jak se můžete připojit k Wi-Fi, a pokud jste aktivní na Twitteru, tak nezapomeňte tweetovat a hashtag je IAC17, takže i toto všechno je vám k dispozici. Nyní mi ale, dámy a pánové, dovolte, abych přivítala dalšího z řečníků, kterým je Jan Simkanič, předseda výkonné rady Sdružení pro internetový rozvoj a také výkonný ředitel společnosti Internet Info. Jeho prezentace má název Boj o internetovou duši. Dámy a pánové, dobrý den. Jsem moc rád, že vás tu vidím a že je to už po 10. co se takto setkáváme na půdě Sdružení pro internetový rozvoj v tomhle skoro stejném složení, jako oni skoro jinak namixovaném, ale principiálně stejném. A to, že se mění počet členů SPIRu a proměňuje se ten trh
částečně se koncentruje, částečně přibývají nové firmy, je znamením toho, že ta oblast žije. Mění se toho spoustu a myslím si, že dneska o tom bude ještě hodně řečí, od nových způsobů reklamy přes nové způsoby nákupu. To, co se mění a není tolik vidět, je to, o čem bych chtěl s vámi dneska mluvit a vlastně udělat nějaký úvod celé dnešní akci. A to je taková trošku neviditelná bitva i pro ty lidi, kteří v oboru jsou. A já tomu říkám bitva o internetovou duši. A myslím si, že nám všem ještě úplně nedochází, co se právě děje, a možná je to ta rozhodující bitva, která se na nejen českém internetu dneska odehrává. Když by se internet a uživatel v něm, v internetovém prostředí, dal nějak charakterizovat, tak někteří použijí podobné obrázky, to znamená člověk, který je uprostřed nepřátelského světa, který na něj útočí a chce po něm hesla, nabízí mu nigerijské dopisy, nebo naopak jeho dopisy krade a vystavuje potom na internetu. A spoustu lidí, kteří ten internetový proud nemají pod kůží, to vidí přesně takhle. Někteří by to charakterizovali trošku jinak jako prostředí, kde uživatel vlastně je vláčen všemi možnými způsoby, které se přetahují o jeho čas, energii, pozornost, peníze. A těch rozptylovadel, lákadel, reklamy je tolik, že prostě neví, co skonzumovat a sledovat dřív. Jiní v tom vidí velkého bratra, který má ty nejlepší nástroje na to, jak sledovat osudy a chování lidí. Jiní, a to je vlastně, předtím to byl Orwell, teď je to Aldous Huxley, který po hříchu není dost tak známý. Když znáte román Krásný nový svět právě od Aldouse Huxleyho, tak tam je droga, která se jmenuje Soma. A tohle je reklama z Krásného nového světa na to, abyste zvládli ten systém autoritářský, který tam vládne v tom románu, tak užíváte tu drogu. A někteří právě internet dávají jako předobraz té drogy, toho, že vlastně děláme spoustu neužitečných, povrchních, banálních věcí, které nám v tom neustálém toku non-stop 24 hodin denně, kdykoliv a kdekoliv, odvádí pozornost od toho podstatného, co se právě děje. Na další obraz je Minority Report, což je zase film, ve kterém tam na to byly tři vědmy, předvídali osudy lidí tak, že předvídali, co ti lidé udělají a vlastně chytali ty zločince předem, než ten čin spáchali. A vlastně to byl taky nový způsob totality. A když jsem nad tím přemýšlel, tak je vlastně internet všechno z tohohle nějakým způsobem. A teď je otázka, co převáží, a myslím si, a opravdu si myslím, že dneska o to hrajeme, co vlastně z toho převáží a jaký ten internet budeme mít. Když se podíváte do Číny, což je takový etalon toho, co se s tím vším dá dělat směrem tomu velkému bratrovi, tak tady dojdete k tomu, že už dneska se zavádí systém, a fakt to není legrace, který dokáže poskytovat sociální skóre uživatelů čínského internetu. Sezam Kredit je zatím jenom komerční záležitost, která je pod Alibabou. A vlastně vy sbíráte bodové ohodnocení jako uživatel Alibaby a podle těch bodů máte nějaké výhody. Ono to vypadá nevinně, ale ve chvíli, a stane se to v roce 2020, kdy do toho vstoupí program čínské vlády, respektive ne tohodle, ale vytvoří se podobný systém, a ten bude povinný. Teď tohle je dobrovolné a vlastně, když máte třeba 600 bodů, tak dostanete nějakou možnost okamžité bezplatné půjčky. Když máte 700 bodů, máte rychlejší odbavení na vízové povinnosti do Singapuru, příklad. Což jsou všechno jakoby benefity, které berete jako pozitivní nevinné. Když nevím, co je v Číně nevinné, ale dejme to. Nicméně potom, když se do toho hodnocení nebude promítat pouze vaše nákupní chování, ale sociální vazby, kredit vašich kamarádů a přátel, to znamená, vy uvidíte, s kým se stýkáte a jaké má skóre, a jestli ho ovlivňuje pozitivně, negativně pro vás, jestli příspěvek, který napíšete na sociální síti, vám to skóre ovlivní nahoru nebo dolů, tak si můžeme být jisti, že to ovlivní naše chování, naši svobodu projevu,
na to, co si troufneme veřejně, anebo sledování nějakým trackerem na internetu dělat. A podle toho bude potom alfy, bety, gamy, přesně jak je to v Huxleyho, skóre jednotlivých občanů a to, jakým způsobem jsou vnímání celou společnost. Když to funguje v Číně, divil bych se, kdyby ta inspirace postupně nepřešla do dalších zemí, možná v nějaké jemnější soft verzi. A ono se to vlastně už děje, akorát právě v té komerční soft verzi. Tohle byla aplikace, kterou zkusil Microsoft v roce 2015 a vlastně dokázala určit věk na základě fotografie. Někteří lidé se to pokoušeli oblafnout a fungovalo to oblafnutí. Ta aplikace nebyla úplně dokonalá. My jsme si z toho dělali legraci na křišťálové lupě, takže jsme pak přišli s aplikací, která právě tohle jakože fotka z té aplikace dokáže určit u lidí, na které se podíváte tím telefonem, jaký mají příjem, kolik váží, kolik měli sexuálních partnerů. Možná kdy umřou, to jsme říkali, že tam ještě není, že se to plánuje. Vyšel román, český román, Ebezva, čtivý, na prázdniny doporučuju, jednička nuly od českého autora Tomáše Grombíře. A ten vlastně je o tom, jak se rozvíjel český internet. A vlastně Tomáš tam rozvíjí nápad, kdy ta firma vyrobí software, aplikaci Face You Know. Ale to je to stejná myšlenka, jako jsme měli my před dvěma lety na křišťálovce. To znamená, vyfotíte si člověka, on vám k němu nazbírá, oni byli na hraně legality, nazbírá všechny údaje, které najde na internetu, z Facebooku, Twitteru, sociálních sítí, jakýchkoliv dalších, ze všech možných databází, které jsou k dispozici. A dá to na jedno místo, aby vlastně vůbec mít dokonalý obrázek toho, co ten člověk je zač a jakou má za sebou internetovou minulost. De facto v té knize to bylo trošku jako varování. A varování před něčím, co nás asi čeká, a zároveň s tím, že se s tím nedá skoro nic dělat. Když se podíváte na Facebook, už to funguje vlastně. V nějaké míře. Facebook má program, nástroj, který se jmenuje Deepface. A říká se, že tenhle program dokáže rozeznat obličej na pravděpodobnost 97,35%, přičemž schopnost lidského mozku detekovat cizí obličej správně je 37,5%. To znamená, je to prakticky shodné. A nevím, jak moc to funguje, ale tohle jsou statistická data. Facebook dokáže nebo archivuje dokonce i věci, které jste chtěli napsat a vydat a nedali jste je ven. Takže si představte způsob uvažování někoho, kdo má tuhle aplikaci a chce vědět, co bylo obsahem toho, co jste nechtěli nakonec zveřejnit a jak s tím může asi pracovat. Facebook sbírá 29 000 demografických ukazatelů, přičemž většina z nich je z Facebooku samotného, ale doplňuje to o 600 dalších datových sad nakoupených offline a externě. Mixuje to potom dohromady. Když se podíváte na New York Times, tak vlastně máte 14 systémů, kterým dáváte svá data. Tady je to jenom screenshot, chybí tam Twitter. A teď si představte, že za 3 roky, což je ten obrázek, ta ikona úplně nahoře vpravo, bude 50 miliard zařízení, která svá data budou odesílat dál. To všechno vyrábíme my sami. A teď je otázka, co se s tím bude dít. Tady je příklad z jednoho článku, ten autor píše, že i tak nevinná aplikace, jako je pohyb kroků, naměření pohybu kroků a kalorií, ukazuje, kdy měl sex. Ty 4 vrcholy jsou přesně ta chvíle. 15 minut nějakých. On říká, že málo která jiná lidská aktivita má tak snadno detekovatelný průběh. To znamená, že pokud, věřím, že to dělá řada zdejšího osazenstva, máte aplikaci, která vám měří spálení kalorií a pohyb, tak se spoustu věcí o tom detekovat dá. Tohle je vibrátor.
a mobilní aplikace, která je na něj napojená. Normálně komerční produkt, můžete si to koupit klidně, když budu povídat zbytek přednášky. Přes tu aplikaci ovládáte výkon toho vibrátoru. A dělá se s ním určitě spoustu věcí, ale to už jsem nestudoval, protože to není podstatné pro tuhle přednášku. Každopádně tahle firma sbírala data o chování té aplikace a toho přístroje od svých uživatelů, aniž by o tom věděli. A teď je za to popotahovaná a možná bude platit odškodné. Tohle se děje právě teď. Pak to má samozřejmě další rozměry, že i amerického prezidenta dokáže sledovat mikrovlnka podle jeho poradkyně, což už je trošku za hranou naší představivosti, ale v Americe jsou dál. Vypadá nějak takhle. Ona fakt řekla, že Obama nechal sledovat Trumpa mimo jiné přes mikrovlnku. Naštěstí je proti tomu obrana, takže doporučuju. Ten pán prostřed americký prezident v té mikrovlnce taky. Dobrý je ten čas vlevo na té mikrovlnce. Každopádně tohle je legrace, ale přesto pořád existují pokusy, jak komerčními firmami, jak státem, jak politikou ovlivňovat lidi a jak hledat způsoby, jak je ovlivnit co nejvíc. A možná jste slyšeli, Cambridge Analytica v souvislosti s Brexitem a s Trumpem mají psychosociální modely a říkají, že na základě pár lajků vás dokáží analyzovat lépe než vaši přátelé, než vaše rodina. Když jsem to potom konzultoval se specialisty na psychologii a tak, tak říkali, že to je nesmysl, že to ještě nejde, že to je stejně přibližné, chybové. Vy si můžete udělat i osobní kvíz na to, co vám to vlastně ten nástroj ukazuje. Já jsem ho neudělal, protože samozřejmě předpokládám, že s těmi daty se pak pracuje a budou mě mít naměřeného líp, než kdyby to udělali sami od sebe. Ale můžete to zkusit. Každopádně člověk, který je stejně demograficky nadefinovaný, má úplně jiné psychosociální chování. Tady je srovnání dvou žen, které jsou podle nich odlišné, přitom patří sociodemograficky do stejného profilu. A oni říkají, že jsou schopni zasáhnout na právě přes Facebook a další sociální sítě a nástroje, zasáhnout úplně přesně konkrétního člověka s nějakým sdělením. Je to asi přehnané, ale tohle funguje, je to ukázka z toho, jak jinak vypadá Facebookový tweet, Facebooková timeline pro lidi, kteří jsou buď konzervativní nebo liberální v Americe. To znamená, že stejné události vidí interpretované v jiném světě. Což mimo jiné přispívá i k rozdělení společnosti, k té polarizaci, k tomu, že si jednotlivé skupiny nerozumí a samozřejmě k ovlivnění volebních výsledků. A potom ta masa dokáže na základě těch informací, které dostává v téhle podobě, cílené, filtrované, uvažovat trošku jinak, než by měla. Dokonce i šéf tajné služby v Americe dokáže být odhalen na Twitteru. Je to výborný článek, doporučuju, až se potom stáhnete ty prezentace, tak přes ten titulek si najděte ten článek. Člověk, novinář, na základě jedné věty toho člověka, šéfa tajné služby, který řekl, jak používá sociální sítě, že má asi 9 přátel a je na Twitteru a Pinterestu, vypátral ten tajný účet. Je to účet, kterému se nedostanete jenom po schválení tím uživatel. To znamená, že vlastně ani takovýhle člověk, který by měl umět být nedetekovatelný na internetu, je nalezitelný. Británie je vlastně lídrem v touze vědět úplně všechno o uživatelích na internetu a snaží se, aby i šifrovaná komunikace byla prolomitelná. Když půjdete do Spojených států, tak po vás imigrační úředníci, je to plán, mohou chtít hesla k vašim přístrojům, aby viděli, s kým se stýkáte na sociálních sítích, co tam píšete v těch neveřejných postech, jaké fotky tam máte. To může být podmínka, má to být povinné pro vstup do země. U nás je novela vojenského zpravodajství, kdy armáda má mít pod sebou veškerý internetový provoz v téhle zemi, mají mít sondy a veškerý ten tok by měli kdykoliv být schopni odposlechnout. Ta debata je na začátku, je strašně zamutaná, strašně
přesná, strašně zavádějících informací tam je a nevíme, co přesně se bude dít. A když chceme vysvětlení, tak je to strašně vágní, protože tajná služba. Tohle je další část skládanky. Tím důvodem je obrana, kybernetická obrana před útoky, které chodí z celého světa. Takhle to vypadá provoz právě těch útoků, které probíhají pořád. Legitimní cíl, otazníková metoda, jak se bránit. Stát nemá kritickou infrastrukturu, kterou by si dokázal uzavřít před okolním světem a zároveň jako záminku před tímhle selhání, na základě tohoto selhání, dokáže nebo chtí sledovat každého z nás. Nemůžete se divit potom, že přichází centrální touha regulovat to, co se s těmi daty děje. Takže my sice kritizujeme nějaké regulace, a Spir je v tom aktivní, jsme v aktivní komunikaci na půdě českých úřadů vlády i Evropského parlamentu, ale vlastně ten princip, aby se vědělo, co se s našimi daty děje, je v zásadě správný. Je otázka, jak to udělat, aby to nenarušilo biznis. Takže už za rok, a je to strašně rychlé, nás všechny ovlivní GDPR, to znamená to, jakým způsobem my chráníme data našich uživatelů. To je vlastně v pořádku v zásadě, kdyby, a teď je tam spousta věcí, o kterých ještě myslím, že v následujícím roce uslyšíte, ale jakoby chtěl bych apelovat na vás, abyste se snažili pochopit ten princip, důsledky, abyste se připravili včas, protože to nebude legrace. Jsou tam vysoké pokuty, jsou tam povinnosti a musíme být všichni dobře připraveni. E-privacy je další krok tomu, jak vlastně vůbec získává data uživatelů. Regulace k tomu. Evropská komise to chce stihnout společně s GDPR a bude to ještě větší zásah do toho, jak internet vypadá. A bohužel tady všechno to, co vlastně je takzvaně rizikové, a viděli jste to od těch New York Times, byste měli třeba odkliknout těch 14 položek, komu vlastně dáváte tam data, nebo chcete dávat na té stránce. Problém je, že pokud po vás ta služba chce něco, co je pro vás složité, zdržující, náročné na pochopení, a je toho hodně, tak to neuděláte a nepochopíte, proč to vlastně ta služba chce. Takže až po vás web bude chtít 14 souhlasů na to, že s těmi daty může pracovat, tak to samozřejmě povede buď k tomu, že ty lidi to dělat nebudou, nebo to budou dělat automaticky a stejně nebudou chráněni mentálně víc, nebudou vidět, co dělají. Protože to prostě automaticky odkliknou, aby je to nezdržovalo. Takže ty cesty, které se teď ladí, a je to složitá debata, protože zahrnuje celou Evropu, jsou s velkým otazníkem. A samozřejmě hrozí, protože ten vztah web a uživatel je mnohem složitější, jak vidíme těch New York Times, a k tomu provozu potřebujeme to, aby se třeba třetí strany dokázaly do toho měření zapojit, aby jsme měli cílení reklamy, aby jsme měli měření návštěvnosti a tak dále, že to prostě nebude jednoduché a může to být opravdu až pro některé společnosti likvidační. Co s tím? Musíme přesvědčit uživatele, že to, co děláme, je v pořádku a že jim to přináší užitek. A že reklama je přirozeným platným nástrojem za ty služby, které zadarmo dostávají. A že s tou reklamou musíme nuceni pracovat, musíme ji dělat co nejefektivnější, právě proto, aby byla schopna přinášet peníze. Musíme v tom být transparentní, důvěryhodní a musíme ty data opravdu chránit a nezneužívat je. Vy jste vybrán to. Pokud se stane něco takového, tak to dopadne podezření na celé internetové prostředí. Stačí jeden takový nafouklý případ, který je možná extrém, ale je, a podlomí to důvěryhodnost celého trhu. To znamená, že poctiví, a tak to asi bylo vždycky, když se jednalo o nějaké paušální posuzování, doplácí na ty nepoctivé a individuální selhání odnášíme všichni. Co ještě znamená ta regulace, je to, že se s ní vždycky ti velcí vypořádají s nás. Pokud Facebook a Google například dokážou mít uživatele se službou a projektem, pokud mají měřící systémy, pokud na ně dokážou cílit reklamu,
tak samozřejmě nepotřebují souhlas na to, aby to dělala jiná strana. Stejně tak, pokud jsem na jiné stránce než je Facebook sám, ale ten kód tam je, tak ten souhlas můžu dát z další strany. To znamená, že malá firma, která potřebuje externího dodavatele na to, aby jí měřil návštěvnost, je logicky znevýhodněná proti té velké, která si to dělá sama. Tohle je další efekt, který je málo slyšet v té debatě a my se snažíme, aby to téma zvednuto bylo. To znamená, že hrozí třeba u e-privacy, že ti velcí budou ještě víc zvýhodněni proti těm malým. A my se snažíme a myslím si, že je vlastně na každém z nás tady a spousta firm je tak velký, že tu debatu je schopná ovlivnit, aby ta regulace, která se na nás řítí a chystá, aby byla přiměřená, rozumná a nepodrývala ten trh tam, kde to není potřeba. Bohužel v českém prostředí je dost typické, že ta odborná debata dlouho dopředu chybí. Příklad u vojenské zpravodajství je vlastně strašidelná záležitost. Objevil se tam prostě nápad, uděláme, už jsou na to alokovány peníze, některé peníze, 300 milionů například, je nakoupená technika na to. A teď zkuste něco v takové chvíli dělat s tím, aby to fungovalo jinak, pod kontrolou, aby se vidělo, kdo s těmi daty pracuje a aby se vymysleli pojistky proti zneužití. Navíc řada těch záměrů nebývá zveřejněna a bývá zastírána něčím jiným. Když jsem vlastně shromažoval informace pro tuhle prezentaci, tak mě zaujala jedna stať, že soukromí je, která je celá dlouhá o soukromí a o tom, jak se proměňovalo. A tam vlastně zaznělo, že soukromí je strašně moderní vynález, že de facto netrvá déle než 150 let. Že dřív ty lidi žili 10 v jedné místnosti, sdíleli spoustu veřejných prostor najednou. Ten vztah intimitě byl úplně jiný a tak. Což možná souvisí potom nebo dopadá na to, jak vnímáme soukromí dneska a jak jsme ochotni se ho vzdávat. Například tam ten poslední bod v tom shrnutí vpravo je o tom, že za příslib něčeho levného zadarmo, teď nevím, není to důležité, jsme schopni dát vlastně veškerý přístup k našim uživatelským datům úplně cizí firmě, o které nic nevíme. A jenom za malou výhodu a malé sledování zpátky. A myslím si, že to není dobře. A myslím si, že bychom všichni navzájem měli reflektovat to, že data jsou hodnota, že se my jako provozovatelé služby po ně musíme pečlivě starat a uživatelé, že by je měli dávat jenom tam, kde opravdu něco dává smysl. Tenhle citát je slavný, je případný, až na to, že byl řečený v úplně jiném kontextu, vůbec nesouvisí s nějakým soukromým o bezpečnosti v dnešním slova smyslu, ale samozřejmě na přednášce o bezpečí a soukromí zaznít musí. A samozřejmě i tenhle, který nezazněl z těchhle úst, ale jako by se stalo, protože to je mantra těch, kteří obhajují to, že s našimi daty se může stát cokoliv, protože kdo nic špatného nedělá, se nemá čeho bát. Mně se líbí mnohem víc kardinál Richelieu, já to mám přečtu. Je mi 6 řádek napsaných rukou toho nejpoctivějšího člověka a já bych naleznu něco, za co ho můžeme pověsit. To je moje mantra, když mi kdokoliv ze strany moci státu říká, jak se nemám bát. No a rada na závěr. To základní, jak se máme na internetu chovat, aspoň jako to minimální bezpečí. Takže s tímhle bych se s vámi chtěl rozloučit a nasadit vám vlastně takového brouka do hlavy nad tím, jak přemýšlet o tom, co znamená ta bitva o internetovou duši. A to, že ten velký bratr je všude, vám dokážu i v tomhle slajdu. Takže děkuju za pozornost a užijte si celý dnešní den. Díky. Já si vkladně, že tam celá řada lidí stojí, využijte, máme tady celou řadu.